Hokus pokus! Hej! Jak to się mi nic wypadło? Stopy kawałek, czy nic wypadło? Dobrze? Tak znowa. Hokus pokus! Let's go! Dámy a pánové, je tady pokračování Hokus pokus série, protože jste minule dali úplnou raketu lajku. Je tam asi 16 000 za pár hodin, což je úplný extrém, takže pokud chcete, aby tato série pokračovala i potom nějakým dalším dílem, protože Golden Week jestli asi ještě nekončí, tak tady pleskněte 15 000 lajků a zkuste to hypnout zase. Nicméně já se dám ke stolu a jdeme na to, protože nás čeká Hokus pokus další oferka. Čaute lidi, tady Jakub Destro, vítám vás u nového videa ze hry Brawl Stars. A dnes jsem tady zase jako Hokus pokus kouzelník. Dneska už nemám tolik než to jist, takže si to na sobě nechám. Kdybych si nějak jako potil, tak si to radši sundám. Nicméně dneska to vylepší mojí hulkou, nenašel jsem nic lepšího. Je to štětec, dámy a pánové, ne na obličej, ale kreslil jsem s tím možná tak na základce ještě. Nicméně, dneska se teda vrhneme na to, takže pokud se vám video bude líbit, tak tam určitě mějte ten like, mega mi to udělá radost, prostě já z toho, z těch lajků jako nemám žádný peníze, nebo tak někteří z lidí si to ještě myslí, ale prostě uděláte mi tím radost, plus se to video víc doporučuje, takže vám moc děkuju za to, že ho tam plesknete, když se vám to líbí tady tato série, určitě si zaklikněte i odběr a dámy a pánové, já myslím, že můžeme jít do hry, nebudeme to zdržovat a let's go! Je to tady a zbývá nám jenom pár sekund a já jsem si říkal, že nejsem rozhodlej, který bych chtěl dát, ale říkal jsem si taky další věc, že by možná bylo dobrý tady nastřádat i něco do budoucna a možná tady s tím vymyslet i něco dalšího a za to, že jste dali takovou raketu, tak tady vezmu tu větší, OK, doufám, že budete rádi, je to úlet, ale jo, vezmu tu další, protože tady budeme třeba potřebovat gemy na něco jiného někdy a prostě to bude výhodnější, až ti tady popovrapovat a mám pár sekund, než to jdu vzít. Uf, stihli jsme to, já to dneska když natáčím víc, hlavně není žádný reset, protože teďka, jak se změnil ten chop, tak se myslím, že mění i sezóna, takže doufám, že to stíháme. Nicméně 340 gemů máme do budoucna našetřený, takže to je super, protože to budeme potřebovat. A s tímhle hokus pokus už tam můžeme fakt vymýšlet jako dost zajímavé věci. A já máme tam 13 megaboxů, takže doufám, že nám dneska padne něco lepšího než minule. Samozřejmě 11 500 coinů, což je úplně skvělý, takže to budeme mít prostě na power ani postav, který jim teďka budou skákat powerupy. A mám jako fakt super nápady, takže uvidíme, jak to dopadne. Nicméně, dámy a pánové, teď nám tady začínají megaboxy a mně začíná být v té bundě i celkem vedro. Takže uvidíme, jestli to zandám celou dobu. Nicméně, OK, jdeme na to. Držte palce a zkuste si tipnout, kolik nám dneska padne postav. Protože pokud se nepletu, tak minule jich bylo 6. Myslím, že jich bylo 6, pokud jsem se nespletl, takže já dneska typuju, doufám, že 4, ať to nepřeháním a taky už ty nejjednodušší padly, 4, snad 3, ale typuju si 4, uvidíme, co typujete vy a jestli budete mít pravdu, když tak dejte video do komentářů, OK, tak jo, 3, 2, 1, plesk, 4, to neznačí, bohužel, nic dobrého, dámy a pánové, to neznačí nic dobrého, a máme tady 4 teda power. Škoda, že tam není aspoň 5, protože těch postav už mám víc, nevím, proč se tam nehodí aspoň tu 5. Ale snad tenhle bude lepší. Hej, a dost, jo? A dost. Já už těch postav mám víc. Jo, už možná, ne, to ne, tam skáče ještě i Shelly, to nemůžu mít plný ty ostatní. Ale jako zajímavý, že mi padlo 2x4. Protože většinou, když se otvírají megaboxy, tak by tam mělo být 5 powerů, že jo? A šestej, když je tam 6, tak by měla být nějaká postava. Zajímavý, zvláštní, nepadlo toho teďka tolik z těchto megaboxů, takže uvidíme. 5 je tady, takže teďka předpokládám, že to bude na 5 postav, protože se nám tady ukázal i Daryl, je tady El Primo, Rosa, Shelly. OK, takhle jsem to čekal i předtím, nevím, proč to tak nebylo, ale zase tam možná na nějakou postavu těch powerů padlo víc, ale... dobrý, tak jo, doufám, že jsme si vybrali ty nejhorší, co šli, a teďka... Tam prosím, ukažte 6. 3, 2, 1, pojď! Yes! To jsme chtěli, dámy a pánové. Let's go! Doufám, že nemůže být. Já vím, že tam probíhaly nějaký změny od dob, kdy jsem já před 2 a něco rokama začínal s Brawl Starem a tak. Ale
doufám, že tam nemůže být 6 powerů. Ne, nemělo by to tak být. OK, tak jo. Roza. OK, Barley. OK, OK, OK. Derila, 40. Šlinu. Poko a bliká nám to tam. Bliká nám to tam. 3, 2, 1. Teď! Byron! Wow! A to je mythic, dámy a pánové, to už je hodně dobrý drop, to má nejmenší procento hnedka po legendárce nebo Chromatic Brawlerovi v té sezóně, protože jak víte, tak Chromatic Brawler každou sezónu klesá na nižší a nižší úroveň a myslím, že se zastavuje na epické, takže nám mohlo padnout i několik už Brawlerů z předchozích Brawl Passů na epické úrovni, ale je to Byron, což je cool, nice, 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 takže máme první postavu a myslím si, že to bylo 5 megaboxů, takže ještě pokud, nebo 4, 5, ale prostě ještě tak 8 by jich tam mělo být, OK. Chceme vidět 6ky, chceme vidět 6ky, nechceme vidět 5 a níž, takže tak, OK, 3, 2, 1, teď! Aj, aj, a i 190 coinů jako, že to není tolik, ale dobrý, nedá se nic dělat, nedá se nic dělat. OK, OK, OK. A už nám tady skáče na Byrona. Už nám tady skáče na Byrona, ale dneska, možná mě to poslechlo, mi nepadají tokeny, které minule lítaly jako prase, a tak snad mi budou padat už na tom main účtu. To by mohlo být fajn, to by mohlo být fajn. OK, jdeme na další megabox. 3, 2, 1, teď! Yes! Yes, je tam šestka! Je tam šestka! To je to, co chceme! Nádhera! Nádhera, nádhera. OK, 201 coinů, což je i dost, předtím tam bylo míň coinů a nebyla tam ani šestka. Takže tak, ale asi tady bude míň powerů, padá jich míň. OK, 49, ale zase na pokoje hodně, ale není tady žádný extrém, nicméně máme tady jedničku. 3, 2, 1, teď! Penny! Hnedka jsem ji poznal, jak se tam začala točit. Super Rare Brawler. Máme 3 z 5, což je ta nejnižší úroveň, která nám teďka může padat. OK, a je tam bonus, rym... Takže jsem to zakřikl, OK. takže jsem to zakřikl. Nicméně lidi, já doufám, že se tady u této série příjemně bavíte, protože jak jsem minule i říkal, tak jsem se u toho mega bavil, protože takovýhle velký openingy jsme nedělali dlouho a jednak je to i pro zábavu pro vás, takže doufám, že se za to rádi. A druhak, fakt s tím už můžeme něco vymyslet v budoucnu, nemyslím na žádný jako puše a jako extrémní, že bych prostě pušoval všechny postavy nebo tak, můžeme třeba nějakou jednu třeba vybrat a nebo tady prostě vymýšlet něco na nějaký módy, protože vy víte, že když jsme na míní trofejích, tak tam hrajeme proti horším hráčům a nebo třeba tady může na tom účtu i klidně se založit akademie pro klub, protože vím, že hodně z vás jste do klubu a já to fakt jako nemůžu brát všechny, omlouvám se, je tam jenom 100 míst a je tam velký zájem, i když to neříkám prostě v každém videu nebo nějak nepromluvím to, takže z toho mám fakt velkou radost, takže za to vám děkuju, že tolik vás chce do klubu, jsme druzí v Česku, což je prostě úplně skvělý a nikoho do toho klubu nenutím, ale jsem rád, že když už tam někdo přijde, takže to není ohřívat, že tam není na chvilku, hledáme prostě stále lidi, takže když máte 30 000 plus, klidně se připojte, když je místo, já to otvírám, když místo je. A tohle je fajn a mohl by se právě založit ta akademie, kde bych to prostě měl třeba tady přes ten účet a prostě když by tam byli lidi už na 30 000 a bylo by volno, tak by se to nějak dalo domluvit, ale je to organizačně čas navíc a náročný, takže možná se domluvím třeba s nějakým členem z Discordu, který má členství na YouTube, že by se o to mohl starat nebo něco prostě vymyslet, aby to bylo jednodušší a když prostě někdo bude mít hodně. Mi tady přišel e-mail teďka, no a když někdo bude mít hodně, tak by se mohl takhle přejít a připojit se, protože by to byl už stálej člen v akademii a mohl být do toho. A samozřejmě s tímto účtem právě můžeme vymyslet i prostě ptákoviny, hokusy pokusy, takže od toho je tady tato série, od toho je ten účet a prostě děkuju vám, že mě podporujete, protože bez toho bychom takhle ptákoviny dělat nemohli a myslím si, že je potřeba tady mít i nějaký magořácký série, který prostě nás všechny pobaví a baví to i mě, protože je to fakt taková nostalgie z dřívejška a jsem rád, že to baví vás, takže to jsem takhle prostě chtěl k tomu říct. OK, jdeme dál, let's go! Pětka, tady za ten proslov jsme dostali pětku, to je smutný, nicméně nevadí, nevadí. A dobrý, 34, 34 a na penny 38. Nic moc, megabox, nic moc, nic moc, nic moc. OK, jdeme dál, 3, 2, 1, plesk, pojď, yes, je tam šestka, je tam šestka.
beru si svoji kouzelnickou hůlku a jdeme udělat kouzlo. Hokus pokus, prosím, minimálně Epic Brawler, Chromatic Brawler, Mythic Brawler a nebo Legendary Brawler je tam. Jestli toto bude fungovat, tak si začnu myslet, že fakt mám nějaký schopnosti. Ne, to zase ne, ale bylo by to hezký, bylo by to hezký. Nicméně 3, 2, 1, teď! Rosa, Byron, Daryl, El Primo, Penny a je to tady, pojď! A je to Karl! Ne, moje kouzlo nefungovalo, je to super brawler. Jeez, my game, no jasně kámo, ale teďka tady neměl být. Nedá se nic dělat, nedá se nic dělat. Možná jsem to začaroval moc brzo a ne na ten odpal té jedničky. No, nevadí, nevadí, nevadí. OK, jdeme dál. Plesk. Pětka. OK. Teď jsem si říkal, že nemůže padnout další postava hnedka po sobě. Minule jsme tady měli double drop, což bylo hustý, což bylo hustý. Nicméně, nevím, jestli nám může padnout i nějaký další double drop. OK, 3, 2, 1, plesk! Je tam pětka, OK, nedá se nic dělat. Byron, El Primo, Daryl, Rico, Karl. OK, nevím, kolik nám zbývá megaboxu, myslím, že tak dva, abych jako nežral. Myslím si, že, doufám, že to není poslední, doufám, že to není poslední. OK, 3, 2, 1, plesk! Pětka. To je bad, to je bad, to je bad. To máme jenom powery, jasný. OK, OK, OK. Tak jo, ale ještě je tady jeden. Uvidíme, jestli je to poslední, nebo ne. Já vím, že někteří z vás to počítají a máte to spočítaný, vy kulišáci. Ale já nevím, já to vždycky zapomenu u toho mluvení. OK, 3, 2, 1, plesk! Je tam pětka! Nedá se nic dělat, ale tady padlo hodně powerů. A ještě, wow, 400 token na vledu, takže toto... Toto se celkem jako pochlapil tento megabox, hodně powerů, celkem dost coinů, takový průměr a ještě 400 token doubleru, což je nice. A ještě je tady jeden, ještě je tady jeden, já si myslím, že to je poslední, nicméně na tenhle se zase nebudem koukat, dám si tam palec přes obrazovku, aby jsme nevěděli, kolik je tam těch čísel. OK, let's go! 3, 2, 1, já nevím, proč to odpočítávám na začátku, když šli jsme dál. Rico, Byron, Rosa. To je třetí, Penny čtvrtá, Karl páté, 100. Já se omlouvám, já jsem to teďka viděl, ono to tam bliká. Já to mám zadělaný prstem, ale tam to probliklo. Tam prostě je to shining, že jo, kolo. Takže teď je moje šance. Teď je moje šance. Hokus pokus, minimálně epic, 3, 2, 1, teď! Uuu, je to tam! Je tady Mythic Mortis! No to si děláš srandou! Nice! Let's go! I když není to úplně postava, kterou bych miloval, ale prostě je to Mythic Brawler jen tak. Let's go! Super! Tohle je hust a ještě 318 coinů. Kam já ty megaboxy nechápu, někdy jsou tak nevýhodný, že vám tam padne třeba 100 něco coinů. Pár powerů. A někdy je prostě přes 300 coinů. Postava 100. Pauru na Karla, no prostě hrozný, nevím proč je to takový jako někdy úplně super, někdy úplně hrozný, nevím, nicméně byl to poslední. Poslední megabox to byl, ale co jsem si myslel, že není poslední, je Golden Week oferky, protože tyto oferky přicházejí na 5. a 6. den. A dámy a pánové, pokud budete chtít něco z těchto oferek kupovat, prosím vás, použijte kód Destro v shopu a já vás potom přesdělím na Instastories, a nebo to dáme do videa, což jsem možná dneska i ukázal, to, co jsem sdílel na Instagramu, tak to dám do videa na začátek dneska, abych prostě nějak vám tu radost vrátil, takže děkuju vám, že to kupujete s tím kódem. A protože je to dobrovolný a chcete mě podpořit, takže vám děkuju a já aspoň vám to takhle ukážu třeba ve videu nebo na Instastoryčku na Instagramu. No a myslím si, že tady je celkem dost výhodná ta vlevo. Kolik tam je? 120 gemů. OK, takže to máme nějakých takhle, nějakých 170 korun až 200. 170 až 200 a pak tam zbývá prostě na 11 megaboxů. Teďka jsou tady nižší než předtím.
ale je to víc výhodný na megaboxy, předtím to bylo víc výhodný na coiny. A teďka je to víc výhodný na megaboxy a trošku na ty gemy, trošku. Nicméně máme tady další free, nebo já myslím, že jsem je předtím vybral, ne? Nevím, teď si nejsem jistý, možná jsem je předtím ty free nevybral, možná jsem předtím vybral jenom ten megabox. Nicméně tady prostě, napřed mi to nabídlo jednu legendu, teď nevím kterou, myslím, že to byla Ember, ne? A potom tam byl Spike, ne, byl tam Leon, pak tam byl Spike a teď Crow, jak mi to nabízí ty legendárky, to je vtipný. Nicméně, já ještě půjdu vylepšit postavy, nebo to uděláme na začátku příštího, a pokud tady bude ten ranec lajků, tak můžeme pokračovat, protože jak jsem říkal, Golden Week nekončí, toto je podle mě na 5. a 6. den a uvidíme, jestli něco bude na 7. Když je to Golden Week, tak předpokládám, že to bude 7 dní, týden. OK. Nicméně, dámy a pánové, pro dnešní video to bude všechno. Pokud se vám video líbilo, tak tam určitě plesněte ten like. Určitě mějte i odběr, sledujte Instagram, používejte kód Destro v shopu a shop s merchem máte dole v popisku videa. Moc vám děkuju za podporu, já jsem úplně spocený v té bundě a dámy a pánové, pro dnešek se s vámi Hokus Pokus loučí. Mějte se hezky, uvidíme se příště a čau! Ciao!